Začal jsem hokej tím pádem, že jsem rozhlásil ve škole přes megafon do tříd, že dnes odpoledne zahajujeme výcvik ledního hokeje a kdo má zájem, tak se dostaví na zimák tu a v tu dobu a tak to začalo. To už nešlo, to sloučit dohromady, ty dva vynikající dorosty. To, tenkrát se to, tady to bylo přehršle těch talentovaných kluků. Ono jich bylo strašně moc, těch kluků, protože každý dva, tři roky přišel, to každý rok přišel jeden a zase některý odešli, že jo? A já to dělal pomalu 40 let. Pospíšil, Kabrle, jedna, dva, tři, Neliba, Jágr, Hořava, Kameš, Adlec, Pivoňka, Procházka, Libor, Krása, Nedvěd, Miller, Křiváček, Lidický, Patera, Mikolášek. No, mistrů bylo hodně, i mistrů světa bylo hodně, ale já už to tak nepamatuju všechno. No, nemluvím o obrovi hokeje Pospíšilovi, jo, to byli. No, to se potom dělalo, jo, to se vyhrávalo. Vejvoda, Patera a Mikolášek. No tak neexistovalo, aby se prohrálo. To jsme všechny přejížděli. Jenom s tímhle tím útokem třeba. To bylo něco, radost se dívat na ně. No a přitom je to bavilo, oni to uměli, bavilo je to, pracovali dobře. Vypracovali se, no, ty kluci. Jarda, ten nikdy nepotřeboval trenéra. Ten to uměl všechno už. Ten se s tím narodil. Táta ho přines, dal ho na led. Tenkrát Karel Beran ho měl v žákách. A otaz Černý, chudák, nám umřel otik. Tak ten jim dělal, od té doby tam jim začal dělat vedoucího družstva. A už to šlo. No a on postupoval ze žáků do mladšího dorostu, tam se snad ani nevořil a šel rovnou do staršího k nám. Už ani nedodělal samozřejmě starší dorost. Šel do Ačka a už se plánovalo odchod do Spojených států.